Tak jo, a dáme ještě jednu, protože bychom mohli vidět, že to někam spěje. Kdo ví, kam to zeje, ze střízlivosti bdělosti se probudí právě děj rejů, epifenomén, onedobinomén, gnomus, konandrum, tenhle ten dýmkař u brány ráje při sousvitu, při rozkmitu, když čepelí hran moře napoví, že úsvit už se tetelí k tvým očím, co rozplozují simultánního kočí, jako kdyby náhodou on kvantově skočí touhletou pohodou poduškou, podešvou švy. Bilaterárně šumí, šelestivě už to tamhle kámo duní, protože ta hudba přímo spěje, právě se to probíhá, právě to děje. Jsou to boha, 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 boží pál, tyhle ty flow, oh, low, low fidelity, low-fi of me, high-fi of me, společně snobíme se. Bilaterální tečně, uvnitř holoprostoru, uvnitř bezprostorový matrice, kdy koncepti zní tak prázdně a ty víš jenom více, že už moře za moře městem futuristicky nás odpoví se vizuální prezentací, než touhletou mixtape senzací onanistickou vibrací. Zpětnou odezvou neuvidíme, kam tyhle ty možnosti jdou, inspirací protékají přímo tak, jak se zrodí a potom zase o... Ody rapsodii, co vidí na konci, náš hlas přestává být jas, ale ze třpitu byla.